Rychlý číslo 12, 75, linky T10, dopravce Kážek-C doprava do stanice Mladá Boleslav hlavní nádraží, Jeglová, Panský a Mikulášovice dolní nádraží s odjezdem 8 hodin 59 minut přijede v nástupišti číslo 7, severní část. Byli natáčeli chlapy a chlapky přeci, ne? Jedná část. Tady, na vojní, na tom zvyslu. A to bylo tady. My natáčeli tady jeden část na jeho pohra. Já mám za to, že to tam všichni nebude. Tady posledná. Dopravce České dráhy do stanice Karlštejn a Perón s odjezdem 8 hodin 51 minut. Thank you.
zima, zima, zima. Až se umrčíme. Ale to musela máma schvalovat, tohle ten jízdu závěr. Co ona má za lokalitu?